Čusink lidi, mé jméno je Kompost a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to bude ze serveru MC Titan, ale nebudeme tady hrát. Tohle to bude taková menší informačka o serveru MC Titan Pokémon. Je to docela dobrý server, mám tady už pár Pokémonů silných, mám tady Mewa, že jo. Tady mám Empona, nějakýho Miláška, Mewtwa, že jo, legendárka. No, pak mám Žiželku. A ještě tuhle tu z posílie. Rozhodl jsem se, že po restartu, který bude za 2 dny, jsem se rozhodl, že bychom mohli začít natáčet nějakou tady sérii. Jak postavíme barák a takový. Nebudu to natáčet sám, budu to natáčet s Fastrikem, nějaký díl třeba sám, ale většinou to bude s Fastrikem, který má taky dobrý Pokémony. A teď se nacházíme na serveru, ježíš, ne. Teď se nacházíme na Warp Arenka, kde se tady bojuje, ale nikdo nechtěl bojovat, takže jsem nějak nebojoval, no. Jinak ještě co bych o tomto serveru řekl. Já vám ukážu spawn, abyste viděli, jak to vypadalo tady před restartem. Takže takhle to nějak vypadá. Tady jsou tyhle super střecha. No. A tady je centrum. Tady se můžete léčit Pokémony. Tady máte v počítači taky Pokémony, já mám taky tady ještě. Tady si můžete vyléčit. Ježíš, já se na to kliknu. A tak se aspoň vyléčíme. A můžete tamhle vlevo vyměňovat Pokémony. Ježíš, tam takhle to kliknete, pak vám přijde nějaký hráč, udáte sem Pokémon a dáte ready, on taky, a pak dáte trade. Vyměníte Pokémona. Na jaké verzi tohle to jede? Jede to na verzi 1.6.4. Nějak, tyjo, 3.10, myslím, možná. Nevím to jistě, ale od 1.7 bude to mít lagu na tomto serveru. A budou tady různé updaty. Nový Pokémony tady bohužel nebudou, ale to nevadí. Máme všechny dobrý, takže to je jedno. A to je asi vše pro tuto informačku. Prostě tady budu natáčet na tomhle Supreme serveru. Je tady hodně adminů, i moderátorů, i majitel, že jo, Aglar.cz. Najdete si nějaký kámoše, který vám dají Pokémony a bude to v cajku. No, takže je to super, no. Takže se těšte na naše video s Fastrikem z tohoto serveru. Čus.